Dobrý den. Tak všichni vás tu moc vítám. Děkuju, že jste si našli čas a přišli na prezentaci českého překladu fenomenologie vnímání. Já jsem se rozhodl tu prezentaci pojmout malinko šířeji jako prezentaci několika dalších aktivit nebo publikací spojených s Merleau-Pontym. Nicméně vycházet to bude samozřejmě právě z toho překladu fenomenologie vnímání. Já bych nejprve poprosil kolegu Miroslava Petříčka, který slíbil, že promluví. Potom bych řekl já možná pár slov ke genezi toho překladu a poté bych poprosil dva autory knih, které vyšly v poslední době, minulý rok přesněji, a jsou zaměřené na Merleau-Pontyho, aby je stručně představili. Tak já nyní poprosím Mirka Petříčka, aby se ujal slova. No, mně připadá trochu absurdní představovat Merleau-Pontyho publiku, které se sešlo v Akademickém klubu Filozofického ústavu. Protože všichni vlastně víte prakticky víc než já o tom. Nicméně promluvit. Všichni víme, že se Merleau-Ponty narodil v roku 1908, takže vlastně v tomhle roce by měl téměř takový výročí, který by se dalo považovat za kulatý. To je vhodný čas na tu prezentaci. To, že fenomenologie vnímání patří k základním dílům filozofie 20. století, o tom není třeba vůbec se šířit, to je samozřejmá věc. Takže já vlastně můžu maximálně říct svůj osobní pohled nebo to, co mě na Merleau-Pontym vždycky zajímalo, bavilo a do jisté míry inspirovalo. Myslím si, že on je v rámci toho, čemu říkáme fenomenologie, zjev přece jenom trochu výjimečný. Jednak proto, protože se pokoušel velmi úspěšně kombinovat fenomenologii například s gestalt psychologií, což jednak v té jeho struktuře chování je vlastně velmi patrný. A myslím si, že tahle ta jeho jaksi druhá disciplína, že se do jisté míry projevila i na jeho čtení Husserla, který se potom promítá do té fenomenologie vnímání. Druhá věc, která ho činí do jisté míry výjimečným, ano, ve Francii samozřejmě, že byl Husserl jaksi čten, spolužáci Merleau-Pontyho z École Normale, takže byl třeba Sartre nebo Simone de Beauvoir, samozřejmě jak si znali i Husserla, i Heideggera, ale přece jenom Merleau-Ponty byl v tomhle ohledu trochu poučenější, prostě proto, protože strávil určitý čas Husserlově archivu v Lovani, takže se seznámil i s jeho rukopisy a díly nepublikovanými, což opět je patrný právě i ve fenomenologii vnímání. Možná, že jednak ta gestalt psychologie a jednak ta hlubší znalost Husserlova myšlení způsobila, že ta jeho fenomenologie vnímání vlastně klade trochu akcenty jinak, než jak v té době se v té fenomenologii pokládalo za běžný. Ty akcenty jsou vidět právě ve fenomenologii vnímání, protože to, co jej vlastně na fenoménu vnímání zajímá, je jakási možnost pojmout fenomén vnímání jakýmsi univerzálnějším způsobem. Od vnímání se Merleau-Ponty vlastně dostává k základnímu předpokladu svého myšlení, nejenom ve fenomenologii vnímání, ale i později, to je, že existuje něco takového jako pozadí, jako jakási půda, ze které teprve všechno vystupuje a pomocí které se on vlastně snaží nějak dostat přes obtížný Husserlův transcendentalismus a systémy transcendentálního já a tak dále. A tahle ta půda, ke které se dostává přes fenomén vnímání,
ta vlastně u něj je jakýsi způsob, jak vyjádřit svoji základní intuici, že rozum a spontaneitu vlastně není možný oddělovat, protože je to něco, co se vyvíjí v jakési vzájemné kooperaci nebo tak. Odtud potom taky ty jeho velmi známý věci fenomenologie vnímání nebo z předmluvy, tu větu přečtu, svět je zde před jakoukoliv analýzou světa, již mohu vykonat. Tohle to svět je zde vždy již před každou analýzou, to se vlastně u Merleau-Pontyho neustále vrací. A dokonce, když čteme pozorně fenomenologii vnímání, tak i tam se najde jakási jakýsi obraznější, řekněme, popis toho pozadí světa, toho, co je tady vždy již před jako určitého tkaniva či tkaniny, což se potom vrátí v tom viditelném a neviditelném. Tím chci taky kromě jiného říci, že přes to, že Merleau-Ponty měl nejrůznější zájmy a ta jeho filozofie po fenomenologii vnímání se třeba hlouběji obrátí k lingvistice, k Saussurovi, ale tam zase vytvoří naprosto unikátní dvojici pojmů promluveného a promlouvajícího například. I to je zase něco, co je srozumitelné z fenomenologie vnímání. Stejně jako já osobně si myslím, že to viditelné a neviditelné, které, což je spis už nedokončený, že je ne zcela dobře pochopitelné bez fenomenologie vnímání, i když se tam dá najít určitý zlom. Ale třeba to, jak Merleau-Ponty chápe Husserlův pojem esence, tak je vidět, že se to nějak snaží rekonstruovat, korigovat, nebo říci jinak, jak ve fenomenologii vnímání, tak i v tom viditelném a neviditelném. A tím chci říci, že je velmi dobře, že tady máme český překlad fenomenologie vnímání, ale že bychom neměli zapomínat vlastně i na jeho eseje, jednak, což by stálo taky za určitou korekci jeho eseje o Cézanovi, které jsou vlastně tak, když to vezmu, z hlediska jeho myšlení, tak jsou nějak mezi fenomenologií vnímání a tím viditelným a neviditelným. A tam zatím existuje v češtině jenom nescela spolehlivý překlad. Ale jak říkám, ta kniha prostě jednak všichni víme, co v ní je, a jednak navzdory tomu je dobré ji velmi pozorně číst. Samozřejmě, že nemohu jaksi nezmínit fakt, že fenomenologie vnímání je vlastně spis, ve kterém se Merleau-Ponty také nějak svým způsobem zabývá problémem přirozeného světa, čili je velmi logický sledovat, srovnávat způsob, jakým fenomén přirozeného světa před ním přistupoval Jan Patočka. A zároveň je vidět, že ta tělesná zakotvenost, která u Merleau-Pontyho je velmi zdůrazněna, ať už jaksi existence nebo čehokoliv jiného, tak to vlastně pro Patočku byl taky takový téma, kterým se zabýval nejenom v rámci toho svého habilitačního spisu, ale když si vezmeme do ruky přednášky, které měl potom v tom krátkém období, kdy znovu působil na filozofické fakultě, tělo, společenství, jazyk, svět, tak vlastně je vidět, že ta Merleau-Pontyovská interpretace přirozeného světa vedla Patočku i do jisté míry k tomu, že tomu problému přirozeného světa se zase obracel z jiné perspektivy. To je jedna věc, která sporuje Merleau-Pontyho do jisté míry těsněji než jiné myslitele,
s českou filozofickou domácí tradicí. A to spojení s českou filozofickou domácí tradicí, to by se vlastně dalo demonstrovat na několika anekdotických příkladech, protože například německý překladatel Merleau-Pontyho Rudolf Bem, pokud si dobře vzpomínám, navštívil Prahu v době normalizace. Jediný z autorů, který na Merleau-Pontyho skutečně jaksi navazujou, což je Marc Richir, nebo zpočátku na něj velmi těsně navazoval, tak to je zase jeden z těch zahraničních filozofů, který choval vždy vřelé vztahy k českým kolegům. A stejně tak třeba jiný autor, který také se Merleau-Pontymu hodně věnoval, to je Bernhard Waldenfels, tak ten dokonce v Praze přednášel na jeden čas na Sorošově Evropský univerzitě, nebo jak se to jmenovalo, Středoevropský. Takže máme i jakési nostalgicko-nacionální důvody věnovat se myšlení Maurice Merleau-Pontyho. Ještě jednu věc musím k tomu dodat. Merleau-Ponty je vlastně autor, který ta fenomenologie vnímání, nemýlíme se, vyšla v roce 1945, je v ní nejenom vliv Husserla, ale samozřejmě zejména taky Heideggera, ale vůbec celý to zaměření na tělesnost existence, fenomen vnímání a dokonce, jak si myslím, i jakýsi částečný návrat k fenomenologii jako deskriptivní disciplíně, který u Merleau-Pontyho je dost jemnej, tak to do jisté míry způsobilo i, že v těch 50. letech se často mluvilo o existenciální fenomenologii, protože to vypadalo, že je možné právě třeba prostřednictvím Merleau-Pontyho nějak propojit jak Heideggerovu fundamentální ontologii, tak třeba Sartrův existencialismus, ale samozřejmě i autory jiné a jiné. A Merleau-Ponty byl v tomhle ohledu vlastně jakýsi vítaný svorník, protože díky té své znalosti gestalt psychologii znal i práce holandských filozofů, psychologů a antropologů, jako byl třeba Buitendijk. A takže vlastně to jádro té existenciální fenomenologie, jakkoliv to byl dočasný, ale velmi zajímavý jev, tak do jisté míry tvořila vlastně jakási interpretace Merleau-Pontyho. No a já si myslím, že vzhledem k tomu, že počítám-li dobře a nemýlím-li se v labirintu své paměti, tak první pokusy o překlad Merleau-Pontyho fenomenologie vnímání vznikaly už před 25 lety, tak si myslím, že je docela vhodný okamžik, abych Jakuba poprosil, aby na mě navázal a něco o tom překladu řekl. Tak já moc děkuju Mirkovi za úvodní slovo. Já budu snad tady velmi krátký. Já jsem chtěl říct jenom pár slov skutečně ke genezi toho překladu, poté k kontextu a na závěr dvě, tři slova k recepci myšlení Merleau-Pontyho a tím bych předal vlastně slovo už tady autorům dvou monografií o Merleau-Pontym. K tomu samotnému vývoji nebo vzniku toho překladu jsem chtěl říct jenom tolik, že jsem původně nevěděl, že tu fenomenologii vnímání překládám a dlouho jsem si to ani nemyslel. Vzniklo to tak, že jsem v roce 2008-2009 vypsal kurz o vnímání různých jako pozic Husserla a Heideggera. A požádal jsem Marcelu Sedláčkovou, která například tehdy pracovala s Davidem Trošky, nějaké texty pro seminární práci. Marcela Sedláčková mě řekla, že do toho kurzu bude moc ráda chodit. A
Nicméně s těmi texty to šlo velmi pomalu, tak jsem začal překládat nějaké vybrané pasáže pro potřeby semináře a z těch vybraných pasáží pro potřeby toho semináře se postupně jakýmsi vývojem neúplně předvídatelným a jednoduchým stalo to, že ta kniha je přeložena teďka celá. S Marcelou jsme měli různé dohody, že to budeme překládat spolu, nebo že převezmu její texty. V průběhu těch dohod jsme se na ty texty dívali více zblízka, já jsem se rozhodl je vlastně nepoužít, ale tak je to taková vlastně dosti spletitá geneze, kdy já jsem opravdu dlouho netušil, že to budu překládat celé. Ten závěr nicméně, ten trval taky vlastně docela dlouho, asi poslední 2 nebo 3 roky jsem se snažil to nějak dotáhnout. Využíval jsem ty rozpracované překlady pro různé kurzy. Možná jsem tím i některé studenty trošku už jako trápil, že jsem vypsal výběrovou přednášku Řeč a sexualita u Merleau-Pontyho. Tam se probírala ta příslušná pasáž, potom ta prostor, fenomenologická pojetí prostoru. Snažil jsem se probírat i jiná pojetí prostoru, abych nebyl takovým tím učitelem jednoho autora, ale trošku se to nedařilo, protože jsem přece jenom potřeboval ten překlad nějak probrat se studenty a zjistit, jak funguje vlastně v té seminární četbě. A úplně v poslední fázi mě hodně pomohla Alena Tesková. Alena Tesková vlastně celé tohle léto a i první 2 měsíce tohoto semestru, září, říjen, část ještě vlastně listopadu, se mnou velmi jaksi podrobně ten překlad procházela, kriticky ho celý pročetla, tak tím spíš mě mrzí, že to dneska není, protože je nemocná. Já jsem se těšil, že spolu vlastně ze sebe oba se třeseme tu potíži těch nocí strávených teda s Merleau-Ponty, tak to se nám dneska nepovede, tak to se mnou budete ochotni se třásat dneska, tak mě potěšíte. Ale v každém případě bez ní by to jako nevzniklo, nebo bez ní by se ten překlad nepodařilo dotáhnout. Ona je odborná redaktorka toho překladu. Ten kontext. O tom tady mluvil už kolega Petříček. Tam není moc zase co dodávat. Jsou vlastně taková 3 klasická díla, která nyní jsou v češtině. Struktura chování z roku 1938, že potom ta fenomenologie vnímání z roku 1945 a potom to nedokončené dílo, viditelné a neviditelné. A k těmhle textům se jako velmi dobré doplnění dají číst různé eseje, studie, které taky máme z velké části už, nebo ze značné části česky, ať už se jedná třeba o tu přednášku Primár vnímání a jeho filozofické důsledky, nebo ty pěkné rozhlasové přednášky Svět vnímání, které přeložila Katka Gajrošová, tam ten primární mání přeložil Jan Halák, tak vlastně ta situace z hlediska čtenářů Merleau-Pontyho teďka si myslím, že je docela jako dobrá recepce Merleau-Pontyho myšlení u nás jako se ubírala, tak říkajíc, proti proudu času. Že? Já jsem tím, že teda první souvislý dílo Merleau-Pontyho, který bylo k dispozici, bylo Viditelné a neviditelné, to je to pozdní dílo, které je pořádně si dobře přeloženo kolegou Petříčkem, který tady právě hovořil. Já jsem v tom překladu hodně vlastně navazoval na způsob překládání Miroslava Petříčka, který netlačí ten text do termínu, do terminologie, do toho, aby nutně jako všechna ta slova, která Merleau-Ponty používá při analýze každodenní zkušenosti, aby se z nich hned staly filozofické termíny a používal se vždycky stejně. Jo. Ten text je charakteristický takovým zvláštním pohybem od popisu za pomoci přirozeného jazyka k terminologii. Jo. Ten pohyb tam skutečně je a z některých těch slov, jako je třeba tloušťka, se vlastně pak i stane termín. Jo. Ale má tam neustále nějakou tu návaznost na tu užívanou vlastně francouzštinu nebo češtinu v tomhle případě. Tak bylo mi velkou pomocí to, že existuje takhle dobrý překlad toho viditelného a neviditelného. Ke kontextu vlastně možná ještě jednu drobnost dodám, která tady nezazněla.
Merleau-Ponty je představitelem takové velmi aktivní generace francouzských fenomenologických myslitelů, k níž patřil i Jean-Paul Sartre a Paul Ricoeur. A tam je docela zajímavé vidět, že v krátkém časovém rozmezí vznikla tři díla, to je Bytí a nicota, fenomenologie vnímání a první svazek filozofie vůle Paul Ricoeur. A to je jako, oni všichni tři vlastně velmi intenzivně pracují s Husserlovou analýzou vědomí, s analýzou zjevování, která je každým z nich pochopena zcela jiným způsobem a ta je jako docela, si myslím, jako šikovné teďka mít ty tři knihy všechny česky, protože tam dochází k takový zajímavý polemice, nebo k takovému zajímavému diskutování mezi těmito třemi autory, například jo, tak Ricoeur třeba tu svoji filozofie vůle jedna psal jako doplněk té fenomenologie vnímání, protože se domníval, že ta Husserlova analýza fenomenologická již byla dostatečně rozvinuta na poli tedy analýzy vnímání a chybí ještě doplněk na poli analýzy volných aktů. Tak napsal prostě tu knihu o rozhodování, vůli, jednání. Tak. Ale zároveň vlastně ten způsob převzetí těch samých myšlenek je dost odlišný. Tak je tam, a jsou tam takové jakoby mezi těmito třemi texty takové jako zajímavé tenze, typicky jako jeden příklad, poslední kapitola, teda fenomenologie vnímání, je kritikou Sartrovy nauky o svobodě, že vlastně té teze svoboda je buď naprostá nebo žádná, tak Merleau-Ponty tuhle nauku kritizuje takým pozorovatelným způsobem, totiž opírá se o analýzu vnímání a o analýzu základní skutečnosti, že vnímání je vždycky jakoby parciální, motivované, není nějaké z ničeho nic vyvstalé uchopení předmětu, že ale je to navázání na ten vlastně svět, který již je zde. A tak jsou tam takové zajímavé souvislosti pro vlastně poznání diskuse těch, té jakoby první generace těch francouzských myslitelů, fenomenologů. Ale vlastně kdyby že ta zajímavost toho díla byla jenom takováhle historická, tak by mě to ani tolik nebavilo. Mně se ta nebo asi bych to nepřekládal, mě samozřejmě zatím úsilím přeložit tu knihu, je i nějaké moje přesvědčení, že to má cenu i dneska číst. A to přesvědčení jsem se snažil nějak jako podrobněji vyložit v knižce Výslech podle vnímání o Merleau-Pontym. V principu se mi zdá, že i dnes celá řada analýz Merleau-Pontyho jako je relevantních a dá se použít celý řady jako typů problémů, které se stále znovu opakují. Třeba jeden typ, jeden příklad je taková představa o tom, že vnímání je jakýmsi kopírováním vnějšího světa v nás. Taková představa, která v době třeba Merleau-Pontyho se nazývala hypotéza konstantnosti, že stejný stimul vyvolá stejný elementární počitek. Že tam je nějaká konstantnost mezi stimulem a počitkem. A což on kritizuje prostředky, které si myslím, že se dají odpoutat od toho kontextu úzkého a prostě přenést do dnešních diskusí třeba s kognitivními vědami, kde se ty argumenty jak si dají prokázat jako argumenty velmi silné a nebanální. Pozoruhodné je, že tahle víra v to, že vnímání je obrazem nebo zobrazením, že to je čistě pasivní kopie vnějšího světa v nás, že je takovou zvláštní touhou, která se stále znovu, jak se mi zdá, vrací jo, v různých formách literárních, například znáte román, nebo já nejsem znát, méně známý román Žila Vermana, Bratří Kipové, je celý postaven na tom, že oběť předtím, než je zavražděna, tak se na sítnici zobrazí teda podoba toho vraha a pokud se odebere vzorek té sítnice, Verne si dokonce, Žil Verne si dokonce myslí, že stačí vyfotografovat to oko, že, a zvětšit ten obrázek a je tam vidět ten obrázek vraha. Že. Tak to je nějaká prostě představa, že vnímání funguje takhle jako nějaký obtiskávání, která nás vlastně v různých podobách stále znova provází. No, já tady mluvím už dlouho, mě ještě na té vlastně fenomenologii vnímání přišlo vždycky fascinující to, že Merleau-Ponty prováže detailní rozbory třeba empirických příkladů fantomových končetin, porazení, poranění mozku a tak, s obecnými filozofickými otázkami. Já vlastně neznám jiného autora, kde by ty otázky byly tak jako těsně spjaté, že tam máte dlouhý popis toho slavného případu Schneider, člověka s poškozením mozku, který
u něhož se disociovala schopnost uchopovat od schopnosti ukázat, že to, co Merleau-Ponty popisuje jako konkrétní pohyb, zavázat si tkaničky, pošprávat se na se, abstraktní pohyb, že ukázat na základě pokynu lékaře na špičku nosu, jo, tak ten Schneider to jakoby nedokáže a pak, když tam sedne moucha, tak on jde takhle odžene, že jo. Tak Merleau-Ponty to jako hloubal, jako, jestli ten rozdíl jako nad tím, zda ten rozdíl mezi ukazování a uchopování je základní, domníval se, že ano. A okamžitě od tohohle vlastně takového, jakoby, od tohoto rozlišení, které získal díky nějakým empirickým popisům jednoho příkladu, přejde k obecným filozofickým otázkám, jako co to je svoboda, že, co to je čas nebo prostor. Tak město, při tom překládání mě vždycky znovu fascinovalo tohle propojení těch jako jednotlivých analýz s obecnými otázkami. A díky tomu mě to vlastně i těšilo. Ale už jsem tady mluvil dlouho, chtěl jsem přijít k té recepci. Ta recepce směrovala trošku proti proudu času, že jo, od toho viditelného k tomu klasickému Merleau-Pontymu. A těch textů o Merleau-Pontym je vlastně už celá řada v češtině k dispozici. Máme tady třeba, já nevím, tematický číslo filozofického časopisu z roku 2010, který připravil Petr Urban. Je celá řada jako konferencí sborníků. Jeden jsem vlastně z poslední doby teďka připravil, Karel Novotný v angličtině. A já spíš, no, asi v tuhle chvíli už dám opravdu slovo těm pozvaným autorům dvou monografií. Jedním z nich je Richard Zika a druhou je Annabel Diffrut, filozofka působící nyní v Praze, která napsala knížku o představivosti a ontologii u Merleau-Pontyho. Tak já nejprve prosím asi Richarda, aby nám představil svoji knížku Jednota transcendence. Že? Já teda budu mluvit krátce přiměřeně tématu. Tady zaznělo všechno, snad významný, co zaznít mělo k Merleau-Pontymu a k fenomenologii vnímání. Na takhle krátkým setkání. Mě vlastně jako člověka, který se zabývá, řekněme, spíše filozofií novověkou od Descartes po německou klasiku, tam zaujalo jedno ve fenomenologii vnímání, jedno, řekněme, klasické téma, tím klasickým tématem je transcendence, kdy Merleau-Ponty užívá ten termín transcendence ve fenomenologii vnímání zásadně ve dvojím smyslu. Transcendence je pohyb, transcendence směřování ze sebe k něčemu, překračování k něčemu. A zároveň transcendence je to, co nás přesahuje, to, co nás nějakým způsobem jaksi, co je vnější v silném smyslu. Transcendentní je věc, transcendentní je v tomto smyslu svět, pochopitelně jako horizont, že horizontu věc jako jednota přítomného a nepřítomného, jako řekněme ne totalizovatelná totalita přítomného a nepřítomného. V tomto smyslu samozřejmě vlastně uvažuje ten Merleau-Ponty jakoby klasicky, má tam vlastně transcendenci jako pohyb, transcendenci jako to přesahující, tu transcendenci v nevlastním smyslu, mám-li teda přijmout kritiky tohohle termínu, tak mě zaujalo to, že vlastně ono tomu tak není, jo, v tom Merleau-Ponty, že není tomu tak, že by transcendence věci, transcendence světa byla pouze něčím, co si nás nějakým smyslu přesahuje, k čemu my vykračujeme, k čemu my směrujeme. U toho Merleau-Pontyho je vlastně věcně vzato na obou stranách aktivita. Smíme použít to slovo. Když se omezím jenom na jeden příklad, když si vezmeme tu základní dimenzi toho smyslového, řekněme, naši pociťování Merleau-Pontyho, tak prostě pociťování není něco v tom smyslu, jak už o tom vlastně mluvil Jakub, že bychom přijímali nějaký početky, které jsou pasivní a potom je nějak jako opracovávali, oživovali a tak dále. Naopak my jsme už tím jimi nějak jaksi osloveni, jimi jsme nějak podníceni, oni do nás nějak jaksi, oni jsou pro nás nějak významné, něco s náma dělají a vlastně ten pohyb transcendence se ukazuje být obousměrný. Jo? Není to tak, že bychom my transcendovali k věcem skrze oživování jíla nebo rozmanitosti počitků nebo něčeho takového. Oni ty
ty věci sami, jak si transcendují do nás, jo, smím tak říct. Teď pochopitelně se terminologicky od toho Melopontyho trošku odchyluju. On používá ty termíny opatrněji, řekněme, ale věcně, jak si vidím ve fenomenologii vnímání vlastně jakýsi zvláštní pohyb od věcí k nám a od nás k věcem, jakousi jednotu transcendence, jednotu pochopitelně jaksi artikulovanou a jednotu. Tak to je vlastně všechno, co jsem chtěl říct. Ta moje knížka je velmi krátká, stručná, takže nebudu ji představovat déle, než jak se si zaslouží. A předám slovo Annabelle Defoe, když vlastně dílo o imaginárnu jsem sám využil při psaní téhleté knížky, protože jsem ho záhy získal, takže takže děkuju. Bon, merci, merci Yacoub. Donc désolé, je parle en français, je te laisse traduire. Alors, bon, quelques mots sur l'imaginaire, c'est merci de me laisser dire quelques mots sur cette notion chez Merleau-Ponty. Řeknu pár slov o ponu představivost u Merleau-Pontyho. Je vais essayer de synthétiser. Bien, donc, bon, pour le dire très vite, voilà, l'imagination sont des notions clés chez Merleau-Ponty. Dans toute son œuvre, c'est transversal. Alors donc, mon travail a été de traquer cette notion, ces notions dans les différentes œuvres. Et donc, ce qui est majeur chez Merleau-Ponty, c'est finalement une réflexion sur une imagination anonyme ou une imagination qui précède l'imagination personnelle. Tím, co u Merleau-Pontyho klíčové, je anonymní imaginace, anonymní představivost. Tedy představivost, která předchází osobnímu představování si. Voilà, et donc on en trouve les premiers signes dans la phénoménologie de la perception. Její první doklady najdeme ve fenomenologii vnímání. Et disons que l'aboutissement, c'est l'ontologie de l'imaginaire dans le visible et l'invisible, mais pas seulement, dans des notes. Et peut-être principalement cette note dans laquelle Merleau-Ponty affirme que le corps imaginaire est la Stiftung, l'institution de l'être. Tak završení těchto úvah najdeme ve viditelném a neviditelném a především poté v té pozoruhodné poznámce v textu o instituci, kde Merleau-Ponty tvrdí, že tělo le corps imaginaire et l'institution. Imaginární tělo je založení de l'être. Bytí. Imaginární tělo je založení bytí. Voilà. Donc effectivement, c'est bref, mais ça donne beaucoup à réfléchir et ça a été l'objet de ma réflexion. En quel sens on peut dire que l'imaginaire est l'origine de tout être, des êtres et de l'être en général. Vidíte tedy, že se jedná o krátkou formulaci, o níž člověk může dlouho uvažovat, přemýšlet o tom, jak se imaginace, představa může stát úvodem všeho bytí. Et donc voilà, et pour finir, ce qui me semble aussi passionnant dans cette notion d'imaginaire chez Merleau-Ponty, c'est tous les enjeux esthétiques, évidemment, mais aussi éthiques et politiques que ça peut impliquer. Dans, par exemple, les textes comme Humanisme et Terreur ou Les Aventures de la Dialectique, cette notion d'imaginaire est aussi très présente et a vraiment des implications directes concernant une nouvelle conception de la politique, par exemple. Co mě samozřejmě také zajímá, jsou implikace tohoto myšlení pro otázky etiky a politiky, jak je nacházíme v textech Dobrodružství dialektiky a Humanismus a Terror. Z těchto textů, teď už překládám volně, co jsem si zapamatoval, z těchto textů lze vyvodit určité nové pojetí politiky.
Voilà, je crois que je vais m'arrêter. Merci beaucoup. Et j'ai une citation à toi. Merci infiniment. Tak, vidíme, že ten text vlastně Anabel je moc zajímavý tím, že ona si vzala jedno jakoby téma, že, který je nezvyklý a u Merleau-Pontyho, jak jsme jinak zvyklí vidět stále to vnímání a tělo jako něco, co je přítomné, tak vlastně ten motiv té imaginace je třeba skutečně najít, vyzdvihnout a to je jako velkou předností té práce, takovým jako vlastně tvůrčím rysem práce Anabel. Tak děkujeme. Já už vám všem asi poděkuji za vaši pozornost. Nemáte-li nikdo nějaké otázky, tak bych vás poprosil o, nebo pozval teda k tomu pohoštění tamhle za dveřmi. Otázky, předpokládám, nejsou. Tak prosím, zůstaňte, setrvejte chvíli a můžeme si popovídat neformálně tady ve vedlejším prostoru.